Jak se dneska máš? Je to takový typický festivalový ráno. Vždycky, když usnu v botách, tak mě ráno bolí hlava, no. Takže taková klasika. Kalhoty jsem si sundal asi 15 minut předtím, než jsem stával. Ale je to krásný. Udělali jsme spoustu jako věcí jinak než minule. Zase lidi chodili a objevovali ty stage tady, který jsme udělali na těch netradičních místech, takže to si myslím, že hrozně šlapalo. Bar v dodávce svítil a lidi tam chodili. Ty jsi udělal krásně ten sedmík, taky prostě si ptali lidi, který to dělal designer. Takže to si myslím, že ten první den naplnil ty očekávání. Festival je po desátý a po druhý ve formě jako dvoudenního festivalu v Bělčina do Orlicí. S více stagema. Jasně. Začalo to v Praze, kdy to byl klubový festival pro 3-4 účinkující a byl nějaký motiv dělat prostě nezávislou hudbu, něco jako 15. vlna undergroundu.